Stalo se to během posledního závodu Formule 1, který se konal v Burkině Faso na autodromu Benin. Na něm se mělo rozhodnout, kdo bude celkovým vítězem mistrovství. Piloti už se řadili na startu, když tu si inspektor závodu všiml, že ve druhé řadě stojí tramvaj. Chvíli váhal, zda má vydat pokyn k odstartování, ale nakonec mávnul šachovnicovým praporkem. Když se těsně po startu podíval do záznamníku, zjistil, že tramvaj řídí D-Texas Tramway, favorit závodu a konec konců i celého mistrovství. Když závod skončil, bylo jasné, že mistrem světa se stal Emerson Aldi. Tramway totiž dojel až třetí a ztratil tak naprosto šanci stát se celkovým vítězem. Na party, jež se konala bezprostředně po ukončení závodu, to inspektorovi nedalo. Přitočil se sklenkou šampaňského k vyrovnanému tramvajovi a zeptal se ho: chlapče, proč si vlastně nechtěl vyhrát? Tramvaj se zamyslel, omočil rty ve sprajtu a pak pomalu do rozjásaného davu řekl: Víte, pane, jezdím Formule 1 i řadu let, ale až před touto Grand Prix jsem dostal strach. Bál jsem se o svůj život a proto jsem měl raději tramvaj. Ta tramvaj je totiž něco jako kronika mého života. Jářku, ta tramvaj má 2 vozy. Přesně tolik žen jsem v životě opravdu miloval. Stejně tak má 8 náprav. To je jako 8 let, která jsem prožil s každou z žen, které jsem miloval. 16 kol to je 16 let, nebo také 2x8, což je doba, po kterou jsem žil s ženami, již jsem miloval. Zároveň je to i věk mého jediného syna. 16krát se rovněž otočilo kolo letokruhu, jaro, podzim, léto, zima, a letokruh má tolik měsíců, kolik tramvaj schodů. Bez 6. Když vydělím počet míst k stání v čísle mojí tramvaje 3, tak vyjde můj věk a třetina roku. Jestliže však od tohoto čísla odečtu věk mého syna, zjistím, kolikrát tramvaj zacinká mezi Braníkem a Palmovkou. Vynásobím-li počet vozoven a počet jízd, které udělá tramvaják za šichtu, zjistím, kolik dní jsem nespravedlivě seděl za mřížemi, a když potom odečtu počet dveří, budu vědět, kolikrát jsem byl nevěrný 2 vozům, které jsem miloval. Víte, pane, stejně tak jako Formule 1, i tramvaj má jednoho řidiče. Ten pro mne může znamenat krále, šaška, boha nebo 2 ženy, které jsem opravdu miloval. Či snad i mého syna. Ale víte, pane, řidičem budu vždy já. D-Texas Tramway.